Ano, hraje. Vanesko, povíš nám něco? Povíš nám něco? Ano. A řekni maminka, Maminy. babička, Papičky. tatínek, dědeček. Dědečka. A co měl dědeček? Rum. Rum, ano. A řekni kočárek. To je. Mimi. Mimi a kočárek. To je. No. A co dělá Mimi? Aj. Hájí. A co dělá Lilinka? Ty. Co dělá Lilinka? Aj. Taky hájí. A co ještě? Co ještě? Ještě si hraje? Hraje. Hraje. Vanesko, koukej na mě. A co dělá Šaginka? Aj. A řekni Dudlíček. Tutu. Dudlíček. Tutíte. Dudlíček. Mimi. Mimi má dudlíček. A řekni mlíčko. Ano. Vanesko, řekni mlíčko. Aj. Mlíčko. Aj. Řekni mlíčko. Aj. Řekni mlíčko. Minu. Dej hačí. Řekni hačí. A řekni papání. Papání. A Vanesko, řekni kakání. Tatán. A řekni nočníček. Nonine. A řekni čůrat Toa. na nočník. Na nonin. A chodíš čůrat na nočník? Ano. Jo. Ty chodíš čůrat na nočník? Co? Kam jdeš? Kam jdeš? Kam jdeš? Pojď sem. Udělej pá, tam tetě. Pá, ano, pá, udělej. Řekni čau. Řekni čau, teto. Itu. Řekni čau, teto. Tahu. Teto. Itu. Haro. Éro. Haro. Éro. Letí éro. Kde letí éro? Kde letí éro, Vanesko? Pan. Paní, kde je paní? Pam. Pán? Kam jdeš? Dia.